Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane. Dobrý lidi, vítejte u dalšího dílu Part of My Life. Dneska jsem na cestě do Prahy, do Žlutých lázní za Benem Kristovem a Martinem Kramlem, kde budeme spolu cvičit a domlouvat případně nějakou spolupráci. Ještě vůbec nevím, o co jde, takže uvidím, nechme se překvapit, co to bude. Dneska jedu sám, parťák je na svatbě, takže dneska nebude mi prdět nikdo v autě. Samozřejmě jídlo mám nachystané, všechno jako vždy. S sebou dneska jsem snídal akorát vajíčka. Teď momentálně snídám 7 vajíček celých ráno. Mám tím bezsacharidové snídaně teďkom, ale spíš zase na tukách. Já to tak střídám, kdy jedu víc sacharidů a kdy jedu víc tuku. Teď mám zrovna to období, kdy jedu víc tuku. No, na sváču mám potom nachystaného lososa s bramborama. A pak mám ještě udělané sushi a pak zase losos s bramborama. A pak... co to mám? Jo, po tréninku mám rýžovou kaši jako vždycky s proteinem. Takže nějak vybavený to jsem, pro jistotu jsem si vzal i proteinové tyčky od ExtriFitu. A tady piju potom vodu s aminopeptidama, tak vždycky strávám na cestu. Nevím vůbec, jak dlouho nám to zabere, dneska ten den. Men s Martinem říkali, ať si na to vezmu celý den, že si pak půjdeme ještě někam sednout a pokecat a takhle začílovat, tak uvidím, jak to dneska vůbec dopadne. Když se vrátím domů, jestli se vůbec dneska vrátím. Takže se máte, myslím, na co těšit. Trénink vůbec nevím, jaký bude. Včera jsem měl svoje záda, co jsem cvičil. Takže to spíš vidím dneska asi na takové full bodyčko. Správně bych měl dneska cvičit prsa a hamstringy. Takže ale uvidím, nějak se klukům přizpůsobím nebo něco vymyslíme. Aby to bylo zajímavé. A co dál říct? Zatím mě nic nenapadá, takže potom až někde zastavím na jídlo, tak možná něco vymyslím a pobavíme se třeba víc o tom jídle, proč takhle jím, že to střídám, jakože jedu tuky a pak sacharidy a vysvětlím to tak nějak, jako proč to takhle dělám, proč se mi tak osvědčilo. Jestli je něco, co úplně nesnáším, tak jsou to kolony, no tady ty debilní zúžení. Jsme zpátky, akorát jdu jest, po cestě jsem snědl proteinovou tyčku, teď si dám sushi. Můžu to jest na prasáka rukama, protože jsem si nevzal hůlky. A abych řekl teda něco k tomu jídlu. Proč jím jakoby víc sacharidy jednu dobu a jednu dobu tuky. Je to vlastně tím, že když jíte tukovou stravu, že nemáte tolik sacharidů, tak se vám zvyšuje citlivost na inzulín, respektive na cukry, které sníte. No a tím pádem, když máte dobrou citlivost, tak se jednak udržujete docela štíhlý s nízkým procentem tuku a za druhé se dá na tom nejvíc vytěžit a narůst. Takže já to dělám víceméně tak, že 3 týdny jím víceméně sacharidové jídla, tím pádem jakože nějak jako rostu, plním ty svaly a všechno. A potom zase přejdu na ty tuky, kdy u těch tuků zase ty sacharidy moc nejím, že používám víceméně jenom před a po tréninku. A tam vlastně si zvýším tu citlivost a na tady tu další vlnu jakoby toho, když zase budu jíst ty 3 týdny ty sacharidy, aby mi to všechno fungovalo. No a takhle na tady tomto se mi podařilo nejvíc jakoby zlepšit a udělat progres. Takže proto takhle dělám, abyste věděli, proč jakoby jednou jím víc tuky, jednou víc sacharidy, když říkám v těch videích, abyste v tom neměli bordel a říkali, že si protiřečím, tak abych to vysvětlil. No. Tak to mám jako takhle, no. Já jsem akorát dostavil umekáče a žiju tady sushi. Pičo, wasabi, fuj. Taky nemáte rádi wasabi. Mě pálí ty vaje ostrý kečup. Fuj. Jo, tu proteinovou tyčku jsem jedl, protože v tom sushi není zase tolik bílkovin, že toho masa tam není tolik té ryby. Tak abych doplnil i dostatečné množství bílkovin, abych tam měl zhruba těch 25 gramů na tu porci. Že ta tyčka má 20 a tady bude podle mě tak 10 maximálně víc, ne? Že tady bude tak možná 30-50 gramů masa. Původně jsem to sushi chtěl jíst až jako druhé jídlo,
ale ono by se mi asi zkazilo v autě v tom horku. Že jsem ho kupoval včera večer, když jsem jel ze suši. A nebylo by to už asi dobré. To by byla škoda, tak proto jsem to otočil. Zase si dám potom. No. Každopádně mám 3,5 měsíce do závodu. Forma není až tak zprasená. Řekl bych, že mám na sobě tak 4 kg tuku plus vodu. Takže do diety půjdu asi až za měsíc. Nějakých 8 týdnů s tím, že ty první 2 týdny vyřadím jako ty strajdy, co jim, že si dávám třeba jednou denně burger nebo si dám časem tam pizzu. Tak to vyřadím, kdy tady tohle už jíst nebudu. A uvidím, kam ta váha popoleze dolů. Nebudu zatím počítat vůbec sacharidy ani tuky jako z těch zdravých zdrojů, jako z brambor, z rýže a tohle. Prostě nechám to jen na té kvalitní stravě a uvidím, kam se to pohne. Takže ono stačí, když v té dietě prostě neděláte moc velké skoky, jedete postupně, takže když prostě jíte jak hovada s prominutím, tak to prostě jenom zkvalitníte a ne, že to hned utnete na nuly, na padesátky. To se tak akorát zastavíte metabolismus, takže já chci využít a dělám tak víceméně každý rok, že využívám toho, jak mám zrychlený metabolismus po tom objemu, že to jenom zkvalitním to jídlo, kdy vyhážu právě tady ty nezdravé jídla. A už jenom tím se mi podaří dát docela udělat formu, že vyhodím tady tohle a pak až k závěru diety, tak to právě trošku zaříznu, když začnu počítat prostě ty sacharidy, tuky a držím to v nějakém určitém množství. Tak potom to dělám takhle, abych to doladil do formu do konce. Je to výhoda u lidí, co mají rychlý metabolismus. Samozřejmě lidi, kteří mají pomalý metabolismus, si asi tady tohle dovolit nemůžou a musí se trápit, ale proč bych se trápil, když nemusím. Take a trip to the sea. Let your hair run, run free. Or you're a rebel in disguise. Is that the devil in your eyes? We fell up, oh, right by the ocean. Made all our plans ve Žlutých Lázních, vlastně ve strojovně u Bena, Martina, nevím koho všechno to ještě je. A dneska se tady dáme takový full body strongmanský trénink, všechno možné, co tu je. Tak uvidíme, co vymyslíme a jdeme na to. Co, dobrý? Já jsem si dal Stiffy Agres, víme, co to udělá, není znakováč, ani nepamatuju pořádně. Ty jsi říkal, že už na tebe najíždí Agres, co? Ty krávo, na mě to najíždí úplně, ale musíme něco dělat. S čím budeme začínat? Clockliftem? Nebo mrtvolama? Tak můžeme mrtvolama, ať pak nemáme ty spotky už v hajzlu. Okay. A pak dáme locklift a něco zvedneme. Yes. Hey yo, I'm tired of this. Yeah, I'm tired of this fucking panda song. I don't stand alone. I just wanna wrap my fucking hands across, stab the head and break the fucking panda's jaw, burn him up and turn the fucking candles on, choke him, beat him, put a couple hammers on him, dab on a nigga while I'm standing on him, kick him, punch him, throw him, make him slam the wall, time to a cannon, make him cannonball to the ocean, make him suffer too. Nigga, this is fucking animal abuse, animal cruelty on the fucking news. I'ma kill the panda till he bloody too. I'm in the black and blue for the bag of white. I don't fuck with niggas like a pack of dice. Eat the panda, bitch, I got an appetite. I'm out this world, I swear that I'm a satellite. I'm many rappers gotta try to blame me. Tired of hearing niggas on the same beat. Time to kill the panda in my old pajamas. Fly to Atlanta in the same week.
a fucking polar bear, a gorilla to a monkey, tiger to a puppy, lion to a kitten, wolf to a pigeon, shark to a fish, a snake to an infant, alligator in a water wet, turn a Luca to a dinosaur and pet. They ain't know that I'm Tyrannosaurus Rex, grab a pan of rubber, rip apart his neck. I ain't doing interviews and autographs, I don't like the way you talking, all of that ass. I should fuck your bitch and never call it back. I go down in history as an artifact. I'm tired of this fucking panda song. I just wanna wrap my fucking hands across. Stab their head and break the fucking panda's jaw. Burn them up and turn the fucking candles on. Choke him, beat him, put a couple of embers on him. Dab on a nigga while I'm standing on him. Kick him, hit him, make him slam the wall. Time to a cannon, make him cannonball. Plným klukem v té pneumatice, ne? Tire flip. A jeli jsme to před do mrtva. Nejhorší problém byl v tom, že on... Jako převracel z pneumatik. No ale jako tam zpátky, tam už jako jedna, dva, jedna, dva. On potom jako odpadnul, pak jsem přidal jenom kámo, jak se přidal. A tak říkám, jo, jasný, pohodě, tak jsme pokračovali dál, teďka jsme jeli tam, zpátky. A pak se z toho stalo jako battle, nejenom tam prostě přišlo spousta lidí. A oni se věděli, že už je to druhý člověk, který má místo. A teďka všichni, jo, Bene, to dáš a úplně jenom, ale, to není jako, to ne, a oni, tak pojď, Bene, nezdávej to, tak pojďte. A nechal jsem tam nušu, že jo, takže prostě, takže... nefukuje mi ucho vůbec, jakože ty vole, na hovno. Yo, she make them suffer too. Nigga, this is fucking animal abuse. Animal cruelty on the fucking news. I'ma kill the pain until he bloody too. Well, that's a bloody mess, that's a bloody death. Tell them niggas ain't know me, suck a dick. I ain't satisfied until I get to smash J-Lo and give her ass a couple kids. I've been on Animal Planet, I got my hands in a phantom. A candidate dinner, nobody gonna hand me a Grammy. Goddammit, I barely don't even wanna hear what they planning. I sit in the pen again and I blame with the hammer. The man with the planet, you looking at the man in the mirror. The man with the killer, the driller, nigga, shredded the building. I hang with the villains, and really well, I handle my business. I get it, I get it, I gotta get it. Damn it, I did it. I'm out of the commodity, about to be out of the hot of the riding inside of the driver's seat. The lottery, lottery. How do we get out of the mind of a prodigy, nigga? All I ever wanted was to hit the lottery, nigga. All eyes on me, and it gotta be, nigga. Swear to God, Tupac could be proud of me, nigga. All I know is a fire burning inside of me, nigga. All I ever could be as real as I gotta be, nigga. But why you all wanna act hard? Where I'm from, me get a pop out in the backyard. Now everybody wanna run about the back door. Half pussy, half bitch, you a cat dog. Let me see you do the cat daddy on a black caddy. Sure they got a fat fatty and a flat belly. All she do is laugh, really, and she act petty. I can't pin it, throw the nigga off a balcony for running his mouth. Co je 90? Co je 90? Hovno. Číslo. U 90 je ozdoba na stromeček. Pojď, pojď, je tam, už je tam. A pojď, hop. Pojď, je tam. Pěkná práce. Tak jdeme. Kdo udělá víc zhybů, takovou challenge, že uvidíme, kdo na tom kurva už jenom mluvit nemůžu. Kdo komu vydrží ručičky. Já protože vědí všichni, že jsem to jakoby teďka dělal celý den, takže já to budu počítat, budu jako vrchní černošský počítač z chybu. Takže, a natáčeč, takže nemusíte se bát, já se o to postarám. Začni. Tak. A zkus na to velkou. Tady máš ručičky, tam vyskočí. Kam baterka je v píči. Asi to nevystačí. I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true. But the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California. Trying to make it in life, in school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like... Kluci, co se teď bude dít? Hele, teďko jdeme na akci do Benešova. Je to u Benešova, ne? Nebo je to u Benešova, ne? Jo. A jde o akci bojový umění. Bude tam nějaký judo, kung fu. Sumo, kámo. Na sumo se nejistěším. Sumo? To bude nejistý.
To bych tam mohl jít a já, tyjo. To si píš, že tam budeš. No a my tam jdeme tak nějak jako jenom se ukázat, třeba lidi, pozdravit se s lidma a tak. Jasný. Jít se jak podívat se na tu akci. Já třeba proto, že tím, že teďka dělám, mě baví docela ten grappling a jitsu brazilský, tak to, tak třeba tam bude tatami a budu si moc s lidma něco vyzkoušet, třeba s judo nebo takhle, tak něco takového bych rád udělal. A to není poslední lidi, budou tam, měli by tam být jako tak, co by měl být primárně pro lidi, co jsou mentálně postižení. Takže zase úplně jiný přístup k životu, ty lidi přesně budou mít jiné otázky. Aha. Takhle, takže... Je to zajímavý. To je super. Kolik máš času ty? Já jsem si dneska vyhranil celý den na to. Celý den? Jasný. Takže my jsme až tam jakoby to děláme na Metoňovi, tak na 2 hodiny, tak bychom se potom zajeli podívat ještě. Určitě. Sem k nám do Žlutých lázní, do Strojovny. Do Strojovny. A to a něco bychom pozvedali. To bychom mohli. Takže to je plán. Mezi tím se trochu najíst, my se ujdeme nic, takže jesníme Veronové jídlo. Tak nevím, jestli to bude chytnat, tam mám jenom rýžovou kaši s proteinem a s čokoládou. Pak tam mám lososa s bramborama a proteinovou tyčinku. To už mi nejde, to už se dá. Teďka jsem byl už třikrát se najíst v jednom a nevím, jestli to je dobrý pro tady ten dokument, že jste jako čistě takový extra masožravci, ale že jsem se byl najíst v jedný vegetariánský restauraci město Maitreya v Praze, v centru. Ty bláho, a dal jsem se tam jakoby svíčkovou a dal jsem se tam guláš a můžu ti říct, že to bylo nejlepší svíčková a nejlepší guláš. Nejlepší, jakože to nebylo jako jo, ty vole, to se dá jíst. To bylo jakože ten nejlepší guláš a ten nejlepší svíčka, jako jsem kdy jedl, a to musí. Tam prostě musíš jít. To nepochopíš. Počkej, jako vegetariánská no svíčková. No jasně, kámo, počkej, že ale to není maso, ty jo. No ne, není. Tam je místo masa, tam je ty vole, je to udělaný, to je z pohanky, co děláš? Z pohanky, z nějakých takových věcí, prostě jako dávaný dohromady. Ale to, jak oni právě proto, že nemají tu možnost toho šťavnatého masa, tak se naučili prostě neuvěřitelně pracovat s kuřením a s tím, jakoby, jak to propečou. Aha. Lidi, tyhle, možná, kdyby měli tyhle dneska volno, tak bych vás tamhle schválně vzal, tyhle, jenom abyste si to vyzkoušeli, jaký to je. Jenom tak jako pro prdel, jenom jako, že ty krávo, to je fakt dobrá svíčková. Ty krávo, to je popiči guláš, to si děláš. A není tam psaná i výživové hodnoty, kolik to má, nebo tak? Můžem se zeptat. Že by to mělo jako třeba to... nula bílkovin a jo, dal jsem si svíčkovou z nula bílkovin. Jasný. To nebylo, to není jako samozřejmě, co se týče tvýho sportu, nebo obecně jako výživových hodnot, tak... Hovězí maso jako nenahradíš, ne? Ale mě spíš šlo jakoby o tu srandu toho, protože mimochodem taky není dobrý, aby člověk řešil všechno jenom podle toho, jakoby, jakou to má výživovou hodnotu. No jasný, přesně tak, no. Ale jen tak orientačně, víš, abys jako věděl, jak s čím jakoby počítat nebo tak. A zase třeba z toho, zase třeba tyhle ty lidi mají výborný jakoby čistější organismu, takže třeba je dobrý, podle mě teda, jakoby jednou za čas je dobrý pročistit si ty orgány a takhle, zase něčím, jakoby, co tě dokáže protáhnout ty střeva, tak aby mohli dobře absorbovat právě ty bílkoviny, že? Jo, přesně tak, já taky dělám, že prostě si dávám třeba 2 týdny úplně bez masa, no. Že takový, no, prostě bílkoviny držím víceméně jenom na mléčných výrobcích, jako prostě třeba proteiny, jo, mozzarella a takhle, aby se právě ty střeva vyčistilo z toho. A normálně jako ty svaly udržíš, všechno to funguje tak, jak má, jako za 2 týdny nemáš šanci to ztratit. Tak to neznáš moje tělo, ale myslím, to je super, to mám radost, že za kýho slyším, že vůbec jako... Já jsem to právě takhle musel, když jsem měl ten problém s těma ledvinama. Aha. Ne, já jsem měl právě hodně bílkovin a takhle, tak jsem musel najít nějaké řešení, co jak dělat a potřeboval jsem trochu ty bílkoviny sundat a normálně jsem dokázal udržet svaly na 1 gram bílkovin na kilo. A jedl jsem jenom vajíčka nebo tady ty mléčné výrobky, nebo jsem to prolil proteinem. A právě to jsem měl 2 měsíce, než se to všechno srovnalo a doma je to fungovalo. Akorát prostě to tělo musí dostat nějakou jinačí živinu, z které bude fungovat a já jsem to řešil sacharidem a tukem. Ty bláte, bezka. To je fakt super. Od té doby prostě ta příprava je úplně taková jiná, víš, že prostě víš, že to tělo ti dokáže fungovat i z minima a od té doby to tak dělám a to funguje úplně jinak, jo, všechno. Hlavně obecně jako si myslím, že je super, když člověk zvlášť jako třeba jako ty, který se jako právě mu jde o to udržet si nebo na o nárůst tý svalový hoty, že zkouší to tělo, no, že no. Zkouší různý styly, různý přístupy a takhle a tím pádem ho prostě znáš a víš, co si můžeš dovolit a takhle a víš, co se stane, no. Když
Víš, co se stane, když? Víš, každý se vždycky stresuje strašně úplně, tyho, nedal jsem maso, ztratím svaly a takhle. A tady tímhle jsem se akorát přesvědčil, že prostě nestratíš, že když tam dáš nějakou jinou bílku, sice trochu změknou ty svaly, co nejsou tak tvrdé, ale jako udržíš, jo, a tu tvrdost tam pak zase uděláš, jo, takhle, takže musíš tomu vždycky umět přistoupit, no. Ty vole, to je hustý, to jsem fakt nečekal. Jako na to, jak moc si hraju, na to, že chci teďka zkoušet, vlastně to občas si nedáte jako maso a takhle, tak ty si mě vlastně tebe překonal už dvěma týdama bez masa, protože já třeba v tom týdnu si dám třeba jednou, dvakrát rybu stejně. Jo, jasný. Taky právě tak jako zkouším, jako co to tělo vydrží, co se týče jako toho, co mu jako nedávám za výživu, víš? Jo, jo. Jakože na rybě se dá vydržet úplně jako v pohodě, když nemáš jako vůbec maso a neřekl bych, že poznáš nějak rozdíl. Já to tak třeba dělám i se závodníkem a vždycky po závodech měsíce nechám cvičit všechno, jakože kdy jim ještě hlídám jídlo, abych vytěžil nejvíc toho, jak jsou po dietě v tom anabolismu, nejvíc jak to tělo je zmačknuté, tak potom až po tom měsíci jim dávám týden nebo dva právě úplně bez toho masa, víš, takový detox tady toho a prostě všechno to funguje, svaly jim rostou. Tak to... vidíš ty vole, o co ty veš, že do měsíce budeš to muset řešit, no tak prosím tě, ty ve, jak se... A tady to čija semínka, okay, dobře, tak jo, můj bože, fuj. Tak to je hustý, to je super, ty vole, to je právě přesně to, když si takhle povídáš jako s někým, kdo je takhle z této branže, tak to, tak krásně se jako bořejí nějaký předsudky o tom, jako, no, jak to funguje takhle, když si říkáš jenom, ty, tak to je ten člověk, ten ty nikdy ani neví, co to je, jako by nejíc maso třeba jako dva dny v kuse. No asi tak nějak. Ty řekneš jako. Já se snažím právě hrozně těm lidem říct, že nepotřebují jíst 4 gramy bílkovin nebo tady tohle, jak furt všichni mají zaryté, víš, prostě úplně. A protože já se chystávám normálně jakoby se stravit 2 gramy bílkovin na kilo a půl gramu jakoby se suplementu, jo. Takže úplně v pohodě se dokážu nachystat na závody s perfektní formou na 2,5 gramech bílkoviny a nepotřebuju víc. Když jsem dával víc, tak mi spíš přišlo, že to tělo je unavenější, prostě já jsem byl takový víc unavený, netrávil jsem tak dobře, prostě to tuk, ani spalování tuků nebylo tak dobré, víš, že to tělo, jak je zatížené prostě tou bílkovinou, tím trávením a vším, tak prostě vynaloží veškerou energii na tady tohle a už potom nemá čas potom zpracovávat ten tuk a využívat takovou energii. Vlastně je to úplně super a právě bych chtěl těm lidem, víš, jakoby to říkám pořád, ať to zkouší, ať se toho nebojí, že právě vidím, jak v té České republice všichni mají úplně strach, prostě snížit trošku bílkovinu, že ztratí svaly, ale maximálně jim odteče trošku voda a ty svaly se potom zvyknou. To je možná to, co se dělal mě, já jsem nikdy, že ho nesnědl tu dávku, nikdy, já jsem, jakože jsem měl, jakoby sníst, že právě přesně, 3 gramy na kilo a nikdy jsem to jako nedával, ale za to jsem tam vždycky prostě posílal třeba avokáda a tyhle ty věci, že jsem jako obecně to měl rád, že a oříšky a takhle. Rozuměl jsem mandle a taky ty klasický vlašský a tak. Jo. Na to taky hodně dávám ořechu, no, tyjo, to je závislárna. A vždycky jsem taky jako nějak jako stačil na všechny ty okolo nás, že oni jsme nebyli jako takový jako super úrovni nebo tak, ale v tom nejvyšším, kdy já jsem jakoby jel, nebo jakoby tu největší objem, plus jako nějaký to vysekání nebo tak, jsem nějaký 95 kilo. Já jsem to sledoval, jak vlastně začal, jak potom jako šel, jsem to viděl, víš, jakoby, ty si vidět, že, takže to nejde nevidět a ještě když se pohybuješ v tadyhle branži, tak sleduješ takové lidi, když se jakoby medializují a propagují, jak rostou a tohle, takže jsem viděl, jakoby, to vypadalo dobře, tyjo, až jsem si říkal, tyjo, že je to fakt úplně, že to si bys nechtěl zkusit závodit, že to prostě tam potenciál je a takové. Já třeba, co se týče závodění, tak... Já to jako hrozně se rád podporuju, hrozně se mi líbí, jakože právě kluci od nás právě jako závodí nebo takhle, ale moje filozofie obecně jako na závodění je tak, že se to podle mě hrozně špatně ohodnocuje, hrozně špatně se jako říká, hej, tohle je nejlepší, než tam, když však někomu se můžou líbit jablka prostě, a někomu hrušky, no. Právě to, že každý člověk vždycky rozhoduje někdo druhý, no. Každý člověk má hlavně vlastní stavbu těla úplně jinou než ten druhý, takže si mu ty svaly kreslí jinak. Takže na to, aby si mohl správně ohodnotit závodníka, aby si musel sledovat celou jeho životní cestu, vidět jeho progres, vidět, kam jeho svaly jsou schopný se dostat, a ne jakoby hodnotit jakoby genetickou anatomiku. Živý smysl, no. Jako co,
co ty jakoby tím říkáš. Kor ještě navíc, když potom vlastně hodnotící jsou třeba ve finále, kolik je rozhodčí, 4? No, záleží, jaká je to soutěž, jako na vyšší soutěži, jakoby standardně je 6 a na vyšších soutěži bývají 12. Ale moc se jmenuje, že ve finále, i kdyby to bylo 20, tak je to furt jako hrstka lidí, který vlastně ze svého průměru vlastně toho, jakoby, co oni nějak preferují, vytvoří nějaký trend, tak strašně špatně se to kontroluje, tak strašně špatně se to, já nevím, no. Jako na jednu stranu prostě musí to být, protože někdo musí jako říct aspoň, hej, tohle to je teďka prostě, to teďka letí, takhle to bude, ale na tu druhou stranu já bych nerad byl ten, kdo dá svoje tělo a svoji nějakou genetiku jako mi takhle na oltář a řekne, hej, tak řekněte mi, jak na tom jsem. Mm-hmm. A já to prostě přijmu, protože to je tak, jak to má být, protože to říká vás 12, víš? Jo, jasně. Tohle ten koncept prostě nesedí pro mě osobně. Aha. Prostě já bych nechtěl jako odcházet a říkat si, tak vláho, musím víc zamakat, abych se jim víc líbil, protože tohle to teďka zrovna letí, protože máme být takhle velký. A to, ale... Je to zajímavý pohled, jo. Takhle jsem to ještě od nikoho neslyšel. Víš, se pohybuju mezi lidma, kteří prostě už závodí a prostě je to pro nich úplně životní styl, droga, víš, a jdou právě za tady tím trendem a chcou taky, že... Tam ještě muselo probíhat, tam ještě musel být ten faktor toho, že by si já musel vybrat nějaký jakoby svý rozhodčí podle toho, jakoby, jaká byla ta jejich cesta, jaký byli vlastně oni a takhle, jestli souhlasím s jejich názorem na to, jak oni jak hodnotili. To má vypadat, no? Protože ve finále co jdu dělat? Já jdu nechat ohodnotit sám sebe. Hmm. Tak proč bych se nenechal ohodnotit někým, koho uznávám? Proč bych přišel na nějaký závod, připravoval bych se na něj třeba rok, ty lidi, ty vole, rok dávají svoje tělo skrz peklo. A potom přijdou na závod a nechají se prostě hodnotit svoje tělo, jakoby svoji práci na sobě od člověka, který má jiný pohled na svět, nelíbí se mu třeba od začátku vůbec prostě to, jak on ten člověk prostě vypadá, jak mluví, jak... Protože ty musíš nějakým způsobem prostě jakoby oslovit i svým zeměniškem, že jo, a takhle. A no, jakoby ta charisma tam musí být, no. To, nesedl jsem, to je tenkrát ten chlap, to je tenkrát v 95. ho tyhle někdo tebe zmlátil a vypadal tyhle podobně jako ty. No. Plásu teďka, jo, jsou to jako detaily, ale ty do nich nevidíš, ty nevidíš do toho systému, ty nevidíš prostě do toho, co mají ty lidi jako za sebou. A potom roku práce jít na ten stage a nechat si hodnotit spousta předsudkama, spousta vlastně životníma příběhama těch lidí, spousta preferencema, spousta vlastně i dá se říct nějakýma sponzorama, který do toho umějí jako vkládat taky, že jo, svůj vliv, typuju, protože tak je to ve všech sportech. Tak ty tam potom jdeš, potom roku práce, potom ty vole neuvěřitelný měsíci, kdy potom už dolazuješ ty víc, to tvý tělo jde skrz fakt neuvěřitelný peklo. A pak tam jakoby to, a oni ti řeknou, ty tak ne, ty nejdeš ty tvé finálový, ty ve 8 nebo 6 nebo 12, no, co to je, protože ty vole nic, prostě. Není to tam prostě, no. Není asi dobrý plavka, a ty teďka odcházíš z toho závodu a pokud nemáš silnou mysl, pokud nemáš silnou vůli, tak to v tobě jakoby něco zanecháš, jo? Spousta lidí jako může tě to hrozně zlomit, ale nebo naopak jako nakopnout, no, to záleží. Tohle, já nebudu nikdy dost dobrý, ty vole, přinesu si to při ve finále, že jo. Co je pro ně cvičení, to je pro mě jako metafora pro spousta jiných věcí v životě, takže ten člověk si to nemusí vzít jenom to, že ty vole cvičení je ty vole to, že se mu v tom nedařilo, že to nikdy nebude dobrý, ale může si to vzít. Aha, ty vole, tak já jsem prostě loser, ty vole, já jsem někam přišel, ty vole, dal jsem tomu všechno a potom mě prostě ty vole neposlali ani dál, ty vole, protože jsem měl tak hrozně na píču. No. Takže co ti chci říct obecně, že si myslím, že tohle to je hrozně nebezpečný jakoby pro člověka a pro mysl. Takže jo, já se tohle tomu straním, na druhou stranu respektu a obdivu absolutně lidi, kteří do toho jdou. No. A vždycky je budu podporovat, ale vždycky budu jako i ten, který když se to třeba nepovede, tak řeknu hej, koukal jsem na to, byl jsem v začátku a super práce, hrozně se mi líbí ten progres nebo takhle, anebo naopak, hej, ta tvoje forma předtím byla lepší, teďka se to podle mě odstáhnul a ty máš tam, ty jak prostě věc blázen, prostě jenom tak jako prostě, abych tomu dal i nějaký svůj žal pohled, když už. Je to určitě zajímavé, to jsem ještě neslyšel jako takhle.